Pověz mi dneska něco k té tvý jízdě. Snažila jsi se, moc jsi se snažila. Snažila jsem se hodně moc, zkoušela jsem to ze všech stran, ale prostě to nepovedlo. Byla silnější hlavně. Nebo tě ududlala? Školka byla silnější hlavně, na těch rovinkách mi ujížděla. A jaký máš cíl pro příští závod? No, potřebovala bych trošičku zrychlit, no ale uvidíme, potřeba bych silnější čtyřkolku hlavně. Tohle ta už jede úplně na maximum. Takže budu se snažit jezdit ještě čistější jízdu a snad to bude lepší. A fyzicky teda v pohodě, jo teda? Fyzicky jsem to zvládla. Tak jo, takže ti přeju příjemný cestu domů a zase někde na výjenou. Ahoj. Děkuji.